Čau lidi, já jsem Gzík a já vás vítám u dalšího dílu z přežívací mapky Grassblock. Tak, v minulém díle jsme tady stavěli 3 živočišné farmy, tady farmu na prasátka, tam zatím máme farmu na kuřátka a tady jsme si postavili farmu na ovečky. Bohužel se nám nepodařilo dodělat všechny detaily ve videu a tak jsem ten zbytek detailů, nějaký plotky a tak dále, všechno dodělával offscreenu. Tak se tady teď půjdeme kouknout na to, jak se mi to povedlo. Takže tady jsem dal všude ty plotky, tady jsem si přetáhl trávu, tady od krav pěkně k prasátku, my vidíme, tak tráva už tam je. Tak toto si pak budu muset offscreenu zase zničit a místo té trávy tady dát opět half bloky wooden planku. Tady jsem dal zase plotky a tady celou tuto farmu na kuřátka jsem trošku předělal. Musel jsem mi bohužel zvýšit, protože kuřátka mi pořád nějak vyskakovaly, takže jsem to zvýšil o jeden blok, ale původně, když jsem to upravoval, tak jsem to právě naopak snižoval, jo? Takže tady místo tohoto cobblestoneu jsem tady dal fence, tedy tady tyto plotky a tím pádem mi kuřátka vyskakovala ještě víc a došli někdy na tuto výšku a když chtěli se vrátit zpátky do vody, tak se bohužel topila. Takže mi tady několik slepiček se utopilo a zbyly mi tady jenom tyto 4. Tak doufujeme, že nám přežijou. No ale pak mi nastává další problém, tady mám s touto farmou a to je sbírání vajíček, jo. Když tam skočím, tak poberu nějaké vajíčka, no pobral jsem jedno a teď je docela velký problém. Nemám jak vyskočit, nemám se odsud jak dostat. Ty kráso, ale já se nemám fakt jak dostat teď. Já to vždycky dělám tak, že tady položím nějaký half block nebo nějaký blok na toto místo, ale teď je docela problém, protože já žádný blok nemám. No, takže budu si tady muset jak to vykopat díru. To je docela problém, no tak se s tím budeme zdržovat a až tady těch slepiček bude víc, tak to bude docela šílený problém, to mi věřte. To jsou tedy tady kuřátka, to necháme tak, ale jak jsem už jednou říkal, tak kuřátka pro nás nejsou nějak potřebný, uděláme si z nich maximálně ten dort a to je vše. A teď se koukneme na poslední farmu, tady máme farmu na ovečky, k ním se nám už taky dostala tráva, ale ovečky tu trávu už spapaly, ovečky jsou vlastně jediná zvířata, které trávu papají a jak se můžeme podívat, tak je tady docela dost oveček, asi nějakých 7, 8, docela jsem offscreenu rozmnožoval a na některých už je opět vlna, takže až skončí dnešní díl, tak je půjdeme opět ostříhat. Tak jo, tady nám ještě chybí plotky, protože nám už došlo dřevo, to uděláme zase offscreenu, no. Nicméně, to by bylo všechno, co jsem udělal za kamerou a teď se budeme věnovat tomu, co budeme stavět dneska. Jak si můžete povšimnout, tak tady tímto směrem už máme všechno hotové, farma na rostliny je hotová. Tady tímto směrem už je částečně taky živočišná farma hotová, jenom tam předělám tu trávu, místo ní tam dám ty half bloky a tady dám plotky a snad je to vše hotovo. No a teď nám tady zbývá tento směr, tady nic nemáme. A tak se tady dneska něco postavíme. Sice to není ani jeden z úkolů, není to v úkolech, ale mně se to bude hodit, já to budu potřebovat a tak si to udělám. Uděláme si tady dneska velikou, převelikou farmu na dřevo. Tak jo, já se jdu pro věci a půjdeme na to. Dřevo budu rozhodně potřebovat, už mi to totiž došlo a až budeme stavět naši velikou vilu, tak několik staků logů rozhodně spotřebujeme. V offscreenu jsem tady natěšil nějaký cobblestone, snad nám to vyjde. Doufejme tedy. Takže já se všechen sezbírám a jdeme na to. To by snad stačit mělo, tady mám ještě nějaký koul. Z toho jsem si chtěl udělat torčky, takže využijeme tady poslední dřevo na torče. Tak, máme přes tak torčí, to by nám snad mělo vydržet. Všechno to nám šoupneme zpátky. Ještě se pořádně kouknu, ať tady nic nezapomenu. No. Jo, snad mám všechno, jídlo mám, no. Když tak by mi něco došlo, tak se tam vrátím. Teď jsem tak ještě koukal o 6. Tady máme pořád tyto spawnovací vajíčka na mushroomy
A na ně jsem popravdě nějak zapomněl. Tady nám to hoří. Na ně jsem nějak Co to bylo? No nic. Na ty mushroomy jsem tady každopádně zapomněl. Takže ty si možná ještě dneska plácneme někde tady mezi ty krávy. Sice se tam budou docela tlačit, ale za to už já nemůžu. Pár krav se dneska budeme asi muset ještě pozabíjet. Tak jo, jdeme tady na to, jdeme si tady postavit tu farmu. Jak tady bude vypadat? Jak ta farma bude vypadat? Naplánovala jsem si to tak, že tady budeme stavět 8x8 stromů. To znamená, že 8 stromů bude na šířku, 8 bude na délku, to je dohromady 64 stromů, tedy celý stack. A jak to tady postavíme? Tady uprostřed je opět chodníček. Tady na kraji bude taky chodníček. Tak to. A tady už bude první strom tedy. Takže to udělám kostku, abych viděl ty rozměry. A teď 2 bloky mezeru si uděláme, tady plácneme opět blok. Tak a ještě další 2 a už budeme mít jednu stranu hotovou. Takhle. No, teď to plácám všechno vedle. Tak. Poslední stromeček bude tady. A tady uděláme jeden blok chodník, jeden blok plotek a vrhneme se na tu stranu, kde bude 8 stromů tedy. Takže nějak bys to mohl odpočítat, teď se s tím docela zdržuju, když to takhle dělám. Takže to je jeden blok, takže mezera, další blok, to máme 2, mezera, další blok, to máme 3, no, tak to nepůjde, už jsem se do toho zamotal, takže to uděláme normálně klasicky. Tady položíme druhý blok, hlíny, tady dáme třetí. Cobblestone nám docela dochází, doufám, že nebudu muset jít dokopat. Teď docela kopu hodně moc s těmato oenchantovanýma krumpáčema, které jsme si udělali, mně se zdá v 5. díle, když jsme šli do toho Netheru a chtěli jsme si natěžit nějaký ty diamanty, bohužel to byl docela fail. Nepadl nám žádný dobrý enchant, je to asi tím, že nemáme žádné knihovny. A teď jak zabijím ty krávy, tak mi z nich docela padá hodně kůže, takže už si možná uděláme nějaké knihovničky. Ale já bych přeci jenom ten enchanting room udělal rád spíš až v tom našem domě, v té naší vilici, někde v přízemí. Tam uděláme speciální místnostku, budou tam 2 místnosti, jedno bude skladiště, nechci dělat skladiště zvlášť, podle mě to je pitomost, nevím proč to všichni stavějí, já to chci mít všechno u sebe. Tak teď to půjdu spočítat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ještě poslední blok a pak už to tady můžeme jít celé vyplnit. Tak, tady bude poslední. To jsem zase položil blbě, teď nám to začalo pršet, to nám ale nevadí. Sice slyšíme divné zvuky pršení, ale to si můžeme vypnout. Tak, máme to všechno a teď to tady celý vyplníme. Nebo víte co? Víte co? Už jsme docela dlouho nepoužili našeho starého kamaráda, pana Minecrafta. Jo, to je dobrý nápad, takže... Milý pane Minecrafte, prosím tě, dostav to tady teď celý za mě. Díky, kámo. Wow, tak pan Minecraft tady docela rychle zvládl, to jsem rád. Tak plošinu tady máme hotovou a teď si půjdeme pro hlínu a půjdeme tady místo těchto koblových kostek položit hlínové kostky, na které se dáme saplingy a budeme doufat, že nám z nich vyrostou nějaké pěkné veliké stromy. Tak, jeden stack dirtu nám přesně bude stačit, naberu tady nějaký saplingy. Máme vůbec něco, jo, tady, samozřejmě, že něco máme. A ještě si vemu si ještě stack těchto stonových briků, které si položím na ty stromy, přesně 8 bloků nad stromy, aby nám tam nevyrostly tyto ohavné cripple stromy. To bude užitečná, důležitá věc. A ještě si vemu nějaké dýně, neptejte se mi, proč si beru dýně. A ještě si vemu co? Ještě bych si zebral možná víc té hlíny. Bude se to hodit, fakt se to bude hodit. A jdeme tedy na to.
Tak, máme docela slabý krumpáč, takže ještě krumpáč. Vemu tento stoneový oenchantovaný, co na ně máme. Unbreaking, no. Super. Užitečná věcička, no. Fakt se nám to hodí, hlavně na stoneovém krumpáči. Tak a jo, zničíme si tady celou tuto řadu. A místo těch koblů tady budeme pokládat tyto hlínové bloky. Tak. Teď jsem tak koukal na internet. Jestli znáte amerického let's playera kapitána Sparkleze, tak ten asi před 2-3 lety udělal parodii na song od Ashera, nebo nevím přesně, jak se jmenuje ten zpěvák. Na jeho song, který má v tuto chvíli 110 milionů zhlédnutí. Udělal parodii s názvem Revenge. Pokud jste to neslyšeli, tak vám dám odkaz dole do popisku videa. Je to skutku dobrý a asi jeden z nejlepších Minecraftových songů vůbec na celém světě. Vznikl už před 2,5 lety, což ještě v Česku Minecraft byl někde v plinkách a v Americe už na něm zpívali songy. Nicméně, ten originální song má v tuto chvíli tedy něco přes 110 milionů zhlédnutí a nějakých 300 000 lajků. No a ten Revenge od kapitána Sparkleze má k dnešnímu dnu přesně 1 milion lajků a 140, teď nevím přesně, 130 nebo 140, to je úplně jedno, prostě má víc než originální song, takže Minecraftová parodie má takovej veliký úspěch. V Česku samozřejmě taky vznikají nějaké takové parodie, ale nejsou až tak moc populární. Nejznámější písničky v Česku s Minecraftovou tématikou asi vznikají z dílny Cvrčka 55 a pak je to nějaký rap od Nejfejka, který bych moc nepovažoval za Minecraftovou píseň, ale je to paradox, že zrovna jeho první český Minecraft rap má asi největší sledovanost vůbec u nás. No a to tam ještě pak zpívá. Pak v Česku zpívá Minecraftovou písničku už asi jenom Skymax, a.k.a. ředitel Vápenky, ale toho bych taky moc nepočítal, ten rapuje. Takže v Česku je tam jenom Cvrček 55, ale co jsem chtěl dneska zmínit, tak rozhodně ten kapitán Sparklez a jeho song Revenge, takže pokud jste to neslyšeli, tak rozhodně se koukněte dole do popisku videa, tam si to pusťte. Tak. Máme tady zasazený celý stack hlíny a půjdeme teď zasázet tyto saplingy. Tak jo. Pak tedy samozřejmě do těchto mezer dáme stonebricky, ale já teď bohužel tolik moc stonebricků nemám. Nemám ani ten cobblestone, z kterého bych si mohl vypálit stone. Proto jsem si taky zebral ty pumpkiny a hlínu. Protože ještě něco budeme dělat a bohužel nemám cobblestone, který bych na to mohl použít. Takže asi tak, no. Bohužel jsem málo natěžil, no. Bohužel ten pan Minecraft si zebral všechen stone, který si měl u sebe a udělal z toho plošinu, no. Bohužel to tak funguje, není to zase tak jednoduché, jak to vypadá. Nejde tedy s tímto způsobem nic nagivovat, tedy kdybych řekl, pane Minecrafte, natěž mi tady nějaký diamanty. No tak on samozřejmě nic neudělá, že jo. To je logický. Tak, poslední saplingy a stromy máme zasázený. Je tady takový pěkný políčko, taková lesní školka. A teď si půjdeme udělat další věc. Tady poslední věc na této farmě, no tak poslední asi ne, poslední bude celý ten design, na který teď nemám suroviny, ale uděláme si tady na ty stromy podpěry, aby nám dorostly cripple stromy, takže si vyskáču 8 bloků vysoko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tady si uděláme ze stonebricku takto nahoru podpěru. Tak nám tady torčky, aby nám tady nic nalezlo. A to sami udělám i... Jak to, že pumpkiny nejdou sázet vedle sebe? Co je to za hloupost? Co je to za hloupost? Ach jo, tak použijeme hlínu, no, co se dá dělat. A já spolehal na pumpkiny. A tady uděláme to sami, uděláme to v podstatě všude tady nad celou naší farmou, tak se nehurá na to. Nějaký stromy už nám tady dokonce rostou, to je skvělý.
skutečně skvělá zpráva, ale byl bych teď možná raději, kdyby nám tady ty stromy ještě nalezly. Přeci jenom. Ještě tady máme ty podpěry a máme tady, kolik jsme jich nasadili těch stromů. Mám takový pocit, že to bylo jedna celá řada vlastně chybí, že? Takže tak -8, no, tak to bylo jednoduchý počty, vy vydržte tak 10 minut, já to možná spočítám. 56 saplingů, no, tak to je docela veliká šance, že nám vyroste nějaký ten hnusný velký cripple strom. Tady samozřejmě nechceme, takže rychle musíme sázet, další stromy tady rostou, to je skutečně závod tady s časem. Dřív nebo později tady ten cripple strom objeví. Tak jo, zapomínám tady osvětlovat, vůbec to teď neosvětluju, tady tyto bloky, ty stone bricky nahoře a má to taky svoje odůvodnění. Mám jenom 25 torčí a je tady stack stone bricků, což nějak nejde k sobě. Máme prostě víc stone bricků než torčí, takže musíme si rychle z toho dřeva, které tady natěžíme, udělat další a další koul, který se nám bude samozřejmě hodit jak na vypalování do pecí, ale bude se nám hlavně i hodit tady na výrobu torčí. Tak jednu dvojřadu už máme hotovou, už jich zbývá pouze jen 8, tady nám už zrovna jeden strom dokonce pod tím vylezl, tak jak můžeme vidět. Tak i pod těmito podpěrami rostou docela veliké stromy, takže není to nějaké znevýhodnění, že by nám ty stromy nerostly. Tak jo. Kterým směrem se teď vydáme tady s naším dlouhým hadem, který započíná tady tím pumpkinem a bude končit v tomto nebo v tomto rohu. Schválně tipněte si, v kterým rohu skončí náš had. V tomto nebo v tomto. Co je tipy, pište do komentářů. Pokud si myslíte, že... Oh shit! No zrovna nám tady vyrostl cripple strom, takže rychle zničíme. Rychle zničíme, to opět závod s časem. A vy tipujte do komentářů, pokud si myslíte, že tento roh, napište odpověď ve tvaru, myslím si roh A, mezera, nevím, dosledoval jsem video až pocať. Pokud si myslíte, že roh tento, napište, myslím si roh B, mezera, dosledoval jsem video až pocať. Tak jo. A ten, kdo správně odpoví, tak vyhrává neuvěřitelnou věc. Vyhraje jako první možnost zahrát si na dokončené mapě Krásblok od samotného mistra Gezíka. Takže pokud máte zájem si zahrát úplně na stejnou mapě, jaké jsem já, tak pište své odpovědi dole do komentářů. Ten nejrychlejší samozřejmě vyhrává. Ne, dělám si stranu, vyhráváte všichni, až totiž dohraju celou tuto mapu, tak budete mít možnost u posledního dílu stáhnout si save mojí hry. Ale vyhrává to jenom ten, co správně odpoví a nejdřív odpoví. Tak jo, už jsme na konci jak to nazvat? Druhé zatáčky hada. A jdeme zatáčet do třetí uličky. Tak jo, zde položíme stone brick a kouknu se, kolik máme hlíny. Už on vás taky. Teď nevím, teď jsem nějak zapomněl hlídat, kolik jsme tady toho spotřebovali. Já se s dovolením napiju. Já piju, jako kdyby venku byla teplota nějakých 60 stupňů Celsia a přitom ve skutečnosti je teď venku nějakých 10 stupňů chče, tam je tady bouřka, já nevím co ještě. No je to prostě hrozný, chci teploty, jaký byly minulý rok v létě. Je tady fakt strašná kosa. No nicméně, tady v Minecraftu žádná kosa není, svítí nám tady sluníčko, pěkně si to tady osvítilo ten cripple strom, který nám tady vyrostl. Špatné, zlé sluníčko. No jo, byla to fakt skutku velká hloupost, že jsme ty stone bricky zasázeli už teď. Příště se na to budeme muset dát pozor, no. Ale žádné další příště už asi nikdy nebude. Tak. Kolik toho máme? 26 stone bricků ještě před námi. Dnešní díl je opět zase takový pohodový. Doufám, že se nějak neunudíte k smrti s Gezíkem.
tento pán zemřel. A jak zemřel? Koukal na Gezíkovo dlouhé video. Unudil se k smrti. To nechce mít nikdo na svým náhrobním kameni, ale zjevně já budu mít na svým náhrobním kameni něco strašnějšího. Zemřel, protože hrál Minecraft a neustále mu před ksichtem rostl Cripplestrom. To je asi reálnější smrt. Nebo ne? Unudění Gezíkem je reálnější? Nevím. Tak. Počkat, to je vlastně v podstatě úplně ten stejný Cripplestrom, který byl i tam, tady, ale jo, už jsem zalekl, to je ten náš původní Cripplestrom, který tady máme už několik dílů, stále jsme ho ještě nestěžili, čeká to, až se mi někdy bude chtít, ale za chvilku asi budu muset, za chvíli se mi už bude muset chtít, protože zjevně ne ještě v příštím díle, asi až úplně v předposledním díle z celé této série si už budeme stavět střed celé této naší mapky. Postavíme si tam do prostředí tady to jezírko, o kterém jsem už kdysi dávno hovořil. Je tam jezírko, do kterého vždycky skočíme a když z něj vylezeme, teda když doplavujeme úplně na dno jezírka, tak se tam je taková díra, do které když spadneme, tak se zobrazíme u XP farmy, kterou tam dole budeme mít postavenou, takže nás ještě čeká takový velký projekt, jako je XP farma. Na to se máte rozhodně co těšit, protože to bude taková hardcore XP farma s Gezíkem. Budeme tam totiž mít jenom zombíky, nebudou tam žádní nimbové, i když to nemohu 100% zaručit, přece jenom bude to asi jediné neosvětlené místo tady na celém našem ostrově, takže je i dost velká pravděpodobnost, že v té XP farmě najdeme nějaké skeletony a creepery. Creepery. Nesnáším, měl jsem v minulém díle s jedním tu zkušenost se setkat a bylo to fakt nesnesitelný a bál jsem se, že přijdu tady o svůj kus ostrova, ale naštěstí se tak nestalo. A co vidíte? Co vidíte? Právě jsme teď skončili... zombík, jo, já se asi zdechnu a půjdu pryč. Co vidíte? No, co vidíte? Skončili jsme v rohu A, takže pokud jste typovali, že se dostaneme na roh A, tak jste právě teď vyhráli save ke konečné mapě tady s Gezíkem. No nic, takže to je pro dnešní díl už asi všechno. Já se s vámi loučím a těším se na vás opět u dalšího dílu. Tak tedy čau.